Špatné rozptylové podmínky a smog trápí už téměř celou Českou republiku. Před pár hodinami byla regulace vyhlášena i ve Středočeském kraji. Situaci sleduje kolegyně Zuzana Směšková. Zuzko? Zimní lyžování se prodraží. Ekonomové radí kupovat zájezdy raději už teď. Některé cestovní kanceláře se totiž s největší pravděpodobností od ledna nevyhnou zdražení. Kamionu s mnohatunovým nákladem cementu praskla za jízdy přední pneumatika. Řidič skončil v příkopu. Mohutný požár dnes úplně zničil střechu jednoho bytového domu v Blatně na Lounsku. Několik rodin se tak ocitlo bez domova a obec jim musela zajistit náhradní ubytování. Škoda se odhaduje na 2 miliony korun. Vozit v autě psa, kočku nebo jiná menší zvířata je celkem běžná věc. Jeden muž ze Spojených států má ale trošku neskladného domácího mazlíčka. Musel si tak svůj kabriolet speciálně upravit. Mít totiž v autě 700 kilogramového spolujezdce, tak to dá opravdu pořádně zabrat. Krásný domácí mazlíček. Teď mám pro vás ještě pozvání na web TN.cz. Tam najdete akty, které zveřejnila komunistická zastupitelka z Jindřichova Hradce Vendula Kroupová. A to už je z nočních televizních novin s datem 14. listopadu vše. Těším se na vás opět zítra u televizních novin. Pěkný večer a dobrou noc.